Chloe, můžete se posadit, pokud máte místo. Mami. Pane místo starosto, dovolte mi, abych vám představila snoubence, kteří se rozhodli uzavřít dnes své manželství. Pan Martin Liter. Dobrý den. Začne Klára Matejčová. Dobrý den. Snoubence projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy žádné překážky, které by bránily uzavření manželství, že znají navzájem svůj místa, že zvážili uspořádání svých budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Snoubence se dohodli, že budou užívat společné příjmení Lipertová. Vážená slečno Kláro, vážený pane Martine, dovolte, abych vás přivítal na vaší skautské louce, kterou bezmála 25 let, nechci říct, že vy 25 let, ale pravděpodobně co nejdéle, jste tady zažíval krásné chvíle a tento strom vám byl vždy oporou a hlavně chládkem pro vaše aktivity i mimo tábor, o to moc rád. Než začnu takový ten vlastní projev, tak musím říct, že jsem zkontroloval váš stan, který máte připravený, no. Myslím si, že kdybych měl bodovat na tomto tábu svého Eliáše, to znamená, vítám samozřejmě i jeho, jsem moc rád, že tady s náma u toho je. Dovolte mi přivítat vaše svědky, rodiče, prarodiče, vaše přátelé, skauty, zdravím všechny vás. Jsem moc rád, že i v této chvíli nevidím skoro žádný šátek sice, ale že máte krásné motýlky, tak jste to vybrali moc hezky. Děkuju za to. Drazí snoubenci, rozhodli jste se dnes potvrdit své dosavadní soužití. Je to jedno ze závažnějších rozhodnutí, které člověk může v životě udělat. Přebíráte tím zodpovědnost nejenom sami za sebe, ale i za ty druhé. A já pevně věřím, že když se na vás takhle dívám, v té krásné přírodě, vás sem nevede jenom láska, kterou věříme všichni, co tady jsou, že mají máte mezi sebou hodně, a důkazem toho je váš syn Eliáš. Ale že také je mezi váma tolerance, vzájemná úcta a hlavně respektování se navzájem, což je velice důležité, hlavně v dnešní době. A že to kouzelné slůvko ano, které za chvíli vyslovíte, právě bude důkazem toho, že tyto zásady chcete dodržovat i nadále. Ve svém štěstí ale nezapomeňte na ty, kteří dnes dítě, a věřím tomu, že i nadále budete spolu žít. Ono manželství, i když nás tady moc takových starších není, ještě nás to asi plno vašich kamarádů čeká, můžeme říct, že je taková zvláštní instituce. A já bych vám přál, abyste žili moc dobře v ní, abyste si našli společnou cestu. Jeden klasik říká, jestli si myslíte, že dnešním dnem jdete do ráje cestu, a opravdu co nejrovnější, aby těch klikatých a zatáček tam bylo samozřejmě. Pokud se samozřejmě stane něco mezi váma, je to život, já věřím tomu, že v dnešní úspěchané době se může stát cokoliv, byl bych rád, aby jeden druhého jste podržel, aby jeden druhého jste nějakým způsobem podpořil i v některých dalších rozvojech osobností. Dneska jsme každý za sebe a věřím, že i váš syn bude velká osobnost pro nás. Jsem trošku smutný z toho, jak jsem smluvil s maminkou Kláry, že pravděpodobně nebudete jeho těšit, ale to se nedá dělat, hlavně zůstanete v České republice a to za to jsem ještě strašně. A pokud vám bude někdy hodně úzko a budete se chtít zasmát, jako se smějeme dneska, protože si myslím, že svatba je o tom, abychom se všichni veselili, tak přijďte sem. Já věřím, že kine, že sem ještě budete jezdit a že tady nějakým způsobem možná i Eliáš budete si vozit vodu z Kamenného Malíkova a pan starosta bude mít dostatek vody pro vás. Vaši studenci, dneska uslyšíte mnoho krásných slov, ale ta slova by byla jenom slovy, kdybyste se vydvali. Prosím, povstaňte. Uzavření manželství, jinými třeba vážení snoubenci, abyste jasně prohlásili, že vstupujete v manželský svaz. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou slečnou Klárou Matejkovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným panem Martinem Lipertem.
Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatné. Na důkaz toho, Martine, vyndej služní prstínky, nebo jestli kdo je má. A protože ajaj, doufám, že je máme. Zase Roman. Takže máme prstinky, takže si bych poprosil potom o první novomanželský polibek a pro fotografii a pro nás, pro všechny, co tady jsme pod tím krásným dubem, trošku delší, ať si z toho asi taky užijeme. A vy všichni můžete poblahopřát novomanželu. Nejprve nevěstě, pak ženichovi a zase utvoříme uličku, kterou budou moci potom odejít do společného života. Poprosím, aby začali svědkové. Eliášek samozřejmě. Prosím.
to, co potřebuje, by to Tak se vám děti Dupont králíci.